to. Jaču, skoro, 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 skoro. No, dobrý. Taky Samsung. Starej. Další mobil. Vládám tě. Doleva. Rovně. Doleva. Ne, sem ke mně, sem mě, ke mně, ke mně. Ke mně. Sednout. Víte. Ovládám mě zelství. OK. Kačeno. A sem. Joystickáč! Jaké je naše nejoblíbenější barvo? Barvo. Blbosti, co to má? Přeci si pamatujete. Řete. Hej, řekni poslední slovo, co chci slyšet. Vlog! Hej, jsem jak Rašid na profilovce. Hej, Kubo. To je listko, noska, no listo, listo. A teď konec.